kosmetická spíš úprava. Jenom bych vás chtěl upozornit, že vlastně v celé té oblasti, co jedete, tak probíhala... Jedna, start! Tak ano, odstartováno! Válo, transproje 2020.
pravdy. Jim Brisson to jak jmenuje. Krát škoda, že mi vůbec nejedou nohy. Co nedají nohy, to musí dotáhnout vůle, tyhle. Konečně si umeju kolo. Nejede to. Díky. Nejedu, nohy nejedu.
něco dobrýho k snědku. Nosnička, ty by byly potřeba, to je lepší. Máme tady autovozy. Thank you.
aspoň, že tak. Kurva. Beru ti. Tady není voda, ty vole. Nebo ničem. Já vůbec nevím, já jsem tam sjel asi blbě. Kudy máme jet? Dolů, jo? A kam pak? Tam jsem jel, ale pak jsem asi vjel blbě. Jo, tady, ty vole, doleva, hnedka. Já jsem byl tamhle, nevím, kilometr dole. Tak to jako tuhle šipku jsem fakt neměl šanci vidět. Mordor zpátky. Tak hovna. Nohy nestíhají.